Já mám ve svém šatníku spoustu parádních kousků ze sekáčů, stejně tak jako mám ráda modní návrháře a vlastně jako z tohohle všeho vybírám pro svůj život a opravdu to hodně záleží na tom, co mám prostě ten den chuť, za koho mám chuť bej. Tak já jsem s tím, co jsem měla na sobě, byla dneska velmi spokojená, protože mi to vybrala tady Radka Sirková, se kterou se znám dlouho, přesto přeze všechno, jaká je, jí mám dokonce i ráda a vyhovuje mi. Normálně to nebyly moc věci na oblíknutí normálně, ale kdybych takhle někam vyrážela, tak bych po nějakých pár kouscích asi sáhla.